V tomto krátkém zhruba 3,5 minutovém videu se podíváme na menu počítače Garmin Descent Mark 1. Ráno byl počítač nabit na 100%, během dvou aktivit, které trvaly dohromady zhruba 2 hodiny, se vybavil zhruba o 10%. Ta první aktivita bylo plavání. Zajímavé je, že při zhruba hodinové aktivitě plavání zaznamenal všechny tempa a všechny počty bazénů Garmin správně. Předchozí Fenix 3 občas zachyboval při nějaké drobné kolizi. Co se týká apnea aktivit, tak apnea aktivity bylo takové drobné hraní si v bazénu. V Ústí máme zhruba 4,5 metrový bazén. To je prostě spíše jakoby COčkový trénink po plavání, po hodinovém plavání, je zhruba půl hodiny na hloubce toho bazénu. Zhruba 10 ponorů, ke každému ponoru je vidět nějaký detail. Můžeme se podívat na mapu, Garmin automaticky zaznamenává vstup a výstup z vody. To znamená, je vidět, jak jsme se pohybovali plus minus v malém bazénu na klíši. Hezký pohled na mapu, dá se oddálit, zvětšit, je tam více pohledů na mapu, tato mapa je tam by default. Hloubkový profil, jde vidět ono hraní nahoru, dolů, chvilku se trváme. Teplotní profil, a můžeme se podívat také na vlastní menu. Pro apneu, když chceme se začít potápět na freediving na nádech, zvolíme apnea. První, co vidíme, upozornění sladká voda, dalším stiskem potvrzujeme a už se můžeme jít potápět, vys jiné video. Stiskem horního tlačítka můžeme opět uložit jakoby waypoint. Pro nastavení máme možnost typ vody, alarmy, podsvícení. Zajímavé je, podsvícení je nastaveno v tuto chvíli ve všech testech na 20%, při 100% opravdu září. Povrchový interval a jeho časový limit. Můžeme nastavit další alarmy, jestli řekneme, tady máme alarm na 10 metrů hloubky, ale můžeme přidat další upozornění a to upozornění může být buď to na hloubku nebo na čas. Všechny ty údaje se nastavují velice pohodlně, že volíme minuty nebo metry a pak klidně i centimetry, to znamená volíme jeden řád, další řád. Tady například na 2 hodiny, 2 minuty a 30 vteřin si nastavíme limit. Tady vidíte jeden zvláštní glitch, kdy v rámci nastavení nám přeskočilo to menu do menu pro klasické ponory lahových potapičí. A to se jistě časem v dalším firmém odstraní. Stačí vyskočit. Máme možnost volit slanou, sladkou vodu nebo vlastní. Default, sladká, jsme v bazénu. A můžeme jít opět potápět. Start. Tlačítkem back, vyskočíme zpět. Máme zase úvodní menu.